Ahoj, tady IT lektor Petr. Vítám vás u dalšího videonávodu na Excel. Tentokrát si ukážeme novou funkci Filtr a konkrétně to bude na příkladu, jak u několika lidí se stejným křesním jménem zobrazit seznam všech příjmení toho jména. Tak se dívejte. Nejprve vám v nějakém pomocném sloupci ukážu, jak funguje ta nová funkce filter. A potom do sloupce jmenovci vypíšeme jednotlivá příjmení téhož křesního jména oddělené čárkami. Třeba do D2 si spustím průvodce funkcí, to je to FX tlačítko v řádku vzorců. A novou funkci filter, která je v Excelu dostupná od verze 3.6.5, najdete v kategorii vyhledávací. Nemá český překlad, je to psáno filter. Potvrdí volbou OK a vysvětlíme si ty základní tři argumenty. Argument pole je oblast buněk, ze které chcete něco filtrovat. Může to být sloupec, může to být třeba i celá tabulka, zkrátka oblast, ze které se má něco zobrazit. Já bych tady chtěl zobrazit ze sloupce příjmení všechna příjmení, Téhož křesního jména. Tak označím klidně tato příjmení. Do atributu zahrnuje zadáváme podmínku. Konkrétně se jedná o oblast, ve které se má něco najít a co se má konkrétně najít. Zadáváme to trochu nezvyklým způsobem, a to tak, že označíme opět celou oblast, kterou chceme prohledávat. To je pouze sloupec A, tedy jména. A stačí, když napíšete, pokud se má rovnat nějaká hodnota z této oblasti, třeba buňce A2. To znamená, najdi mi všechna příjmení, která mají u křesního jména slovo lenka nebo hodnotu z této konkrétní buňky. Argument pokud prázdné znamená, co se vám tou funkcí filtr zobrazí v případě, že filtr nenašel žádné výsledky. Tento argument můžete vynechat, je nepovinný. Pokud potvrdíte volbou OK, už se vám zobrazí, a to je zvláštní, více buněk, více výsledků pod sebou, protože pro Lenku platí, že se vyskytuje jak v příjmení lednová, tak červnová. Výsledkem je tedy ze sloupce B několik hodnot. Kdybych na u té tabulky ještě další sloupce, třeba rodné číslo, datum narození a tak dále, a chtěl bych vyfiltrovat i tyto další údaje, potom je to vždy o té funkci filtr, co zadáte do toho argumentu pole. To je ta vlastně výsledná oblast, ze které se ty údaje budou vytahovat. Nyní jsme tady dospěli ke konkrétnímu výčtu příjmení u Lenky. Ale já bych chtěla, aby se mi do sloupce C, který jsem nazval jmenovci, vypsali u jednotlivých lidí seznam všech příjmení toho křesního jména. A to je o tom, že použiju tuto funkci filtr v kombinaci s novou funkcí, která se jmenuje text join. Vlastně bych potřebovala pro každé křesní jméno vzít takovýhle nějaký výsledek a jednotlivé hodnoty z toho výsledku dát za sebou a oddělit je čárkami. Tak jdeme na to, do buňky C2 spustím funkci, která se jmenuje text join. Najdeme ji také v tom průvodci funkcí, ale tentokrát v kategorii text nebo textové. Je také v Excelu od verze 3.6.5. A do té funkce zadáme opět několik argumentů. První argument oddělovač je, jak bude jednotlivé hodnoty oddělovat. Tam můžete dát třeba mezeru nebo čárku s mezerou nebo jakýkoliv jiný znak. A tím, že vyplňujeme hodnoty do tohoto okýnka, tak by se nám tam měly automaticky doplnit uvozovky, jakmile překliknete do dalšího argumentu. Ale pokud to píšete ručně, přímo ve řádku vzorců, pozor, že tam ty uvozovky musíte doplnit. Argument ignorovat prázdné můžete vynechat, protože s prázdnými hodnotami teď nepracujeme. A argumentem text 1 může být právě vnořená funkce filtr. Jejíž výsledek je více těch nalezených příjmení. Tak já vnořím funkci filtr, nemusím to psát ručně přes rozbalovátko vedle řádku vzorců, kde vám to najde naposledy použité funkce na prvních pozicích. a tady ten filtr přímo mám. Kdybyste to tam neviděli, tak se musíte dostat do těch dalších funkcí a tam potom vyhledáte tu funkci filtr. Tak já ji přímo nakliknu a tím se dostanu do té vnitřní části funkce filtr a vyplním ji stejně jako předtím. To znamená, pole je oblast, vlastně, ze které se budou vytahovat výsledky, to jsou ta příjmení. Jenom pozor, že abychom tu funkci potom mohli skopírovat i na ostatní řádky, tato oblast by měla být zafixovaná, tedy použijete klávesu například F4, kterou zadolarujete, zakotvíte celou oblast, aby se nám při kopírování té funkce dolů neměnila. Do kolonky zahrnuje, opět použijeme jména, tedy ze sloupce A, i tuto oblast ukotvěte, jelikož musí být prohledávaná pořád stejně, Jenom na konci zadáme opět to rovná se, a tam už buňku A2 necháte bez dolarů, protože postupně při kopírování chceme, aby se ta podmínka měnila na jednotlivá jména jdoucí dolů. Tato buňka nebude absolutní. A pokud prázdné, opět můžeme vynechat. Nyní už potvrdíte volbou OK a uvidíte, že se vám výsledek krásně zobrazí. Za pravý dolní roh roztáhneme vzoreček na celý sloupec a máme hotovo. Funkce filtr je hodně zajímavá, a možná jste ani netušili, že existuje. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odebírejte můj kanál a můžete se těšit na příští videonávod. Tak ahoj!